Jak jsme řekli v úvodu, Trump vystoupil s projevem, ve kterém tvrdil, že čelí spiknutí korporací, médií a demokratické strany. Ti všichni se mu prý snaží ukrást vítězství. A řada televizních stanic to vystoupení utěla s odkazem na údajně nepodložená Trumpova tvrzení. Bylo to podle vás na místě? No ještě jste teda, Tomáši, zapomněl na velké peníze, což teda opravdu s podivem, že miliardář mluví o tom, že mu někdo hází klacky pod nohy ze strany velkého kapitálu. Mluvil se o korporacích, ano. Ale je samozřejmě pravda jedna věc. Když někdo vystoupí politik, udělá tiskovou konferenci a nakonec je z toho briefing a hlásá si jenom to, co chce říct si on a vlastně nepřipustí otázky, které by mohly být nepříjemné, tak to může být pro posluchače otravné. A upřímně řečeno, divím se i našim sdělovacím prostředkům, že pouštějí někdy v plném znění přesně takovéto přehlídky, co se řekne politik, aniž by se ho někdo nepříjemně zeptal. Já si myslím, že to má být shrnuto v souhrnu. Takže je to sice věc, za níž mohou být média jaksi obviněná, že straní jednoznačně demokratům, ale osobně si myslím, že to naprosto správné. Samozřejmě se ovšem obsah té tiskové konference, která je ve skutečnosti briefingem, pak má shrnout a říct si posluchačům, o čem ten člověk, který vystupoval, mluvil. Tolik zahraničně politický analytik Českého rozhlasu Milan Slezák. Děkuji, přeji hezký den.